Takže čau análníci, já vás vítám u dalšího dílu ze hry Minecraft, kde jsme na FTB Money a hrajeme Aldemots. Já musím rychle využít toho, že je světlo. A... Ježišmarja, co to je? Nějaké překvápko. A chtěl jsem jít rychle kopat hlínu. Ale... Tady je nějaké překvapení. Co to je? Odčili ho. Los Houbosy, vím, že pro tebe ty těžký modpacky nejsou, tak jsem ti sem dal pár věcí do začátku, pokud některé nechce. Tak je zahoď, já už je nepotřebuju. Chili. Co je tohle? Jo, to je stone a tohle je nějaká smá storajčka. Jupi, máme survival generátor, máme grindstone, máme master... Axis, nevím k čemu slouží, woven cotton, heating crucible, coal heater a nějakou páčku. Takže my uděláme jednu věc. My uděláme jednu věc, já jsem chtěl v dnešním díle se dopracovat k pícce. Tak tu pícku určitě teď nějak dodělám. Samozřejmě ty věci, když nebude zbytí, tak si je vemu použiju. Ale teďka určitě si teda smite and breaking sharpness. Vezmeme si určitě meč, jako tím nepohrdnu. O tom žádná. Vezmeme si lopatku. Ale krumpáč jsme nedostali. Ale vezmeme si sekeru, to je jedno, krumpáč si nějaký určitě vytvoříme. Takže teď nám to teda chili hodně ulehčil, takže chili, já ti moc krát děkuju. Já ti moc krát děkuju. A my půjdeme teda, když máme tu lopatu, že jo, teďka. Tak si tady půjdeme natěžit hlínu a uděláme si pec, aby jsme mohli pít masíčko. Tak já to budu prokopávat tu cestu. Ty vole, to je lopatka. Asi tímto směrem do té jeskyně. Tak určitě slyšíte cvakání míšky, ale to určitě přežijete. Já na to opravdu nemůžu. Ne, takhle jsem línej si pohrát s nastavením mikrofonu. Spíš ne s nastavením mikrofonu, ale používat začít. Já už jsem si stáhnul Audacity. Tak začít používat Audacity, ale... Lenora je Lenora. Tak, máme pícku. Kecám, čestku. Já jsem ale magor. Jo, česku jsem chtěl, protože jsem neměl kam dát věci. Ne, blbost. Česku jsem chtěl, protože si vezmu tady tu knížku. Jednu jenom. A chtěl jsem si udělat, já nevím, čemu je vůbec tohleto. Jo, to je na příkazy, jo. Co si teda uděláme, jestli tady budu mít domov. No počkej, tak to si vycraftím, jestli to funguje. Já nevím, jestli to teda kluci nemají. Jestli to nemají normálně daný. Jestli vememe... Počkej, co si vememe? Old Root. Co to je Old Root?
Altruth je toto. Ale co to je? To je nějaký jídlo? No to je nějaký starý maso zkažený, já opravdu nevím, takže to si teda neudělám. Tak jdeme dál. Kravťák máme, bíku už teoreticky umíme. Takže teďka bychom chtěli nějaký tenhle ten chytač věcí. A to budeme potřebovat tu čestku, ano, budeme potřebovat prošuplejty a tyčky, což by nebyl problém. Byl problém, protože tyček mám pouze 5. Takže já si udělám ještě nožík. Málo saplingu. Málo saplingu. Takže půjdeme rukou bořit, jednu bramboru sníme. To je málo, ty vole, já tady chcípnu na jídlo. Ale my teď vlastně máme sekeru, takže nám už bude sekat dřevo. OK. Ale nejde sekat. Nejde sekat, že by to opadávalo celý. Vlastně budu... To už zase začíná tma. No to si děláš kozy, ty vole, jsem ještě nic neudělal, ty vole, už je tma. Ale my už si budeme moc rozsvítit. Nebo vlastně nebudem. Tak já se nestihnu ani zadělat. Tak my si počkáme zase, až bude světlo. Tak už nám začíná světlo. Takže konečně se zase můžeme vydat ven. A chtělo by to nějaký masíčko, ne, cítím, ale slyším tady ovce, takže ovečka tady bude zemřít. Tady máme zase nějaký rýži. Dáme si rýži. Vypí trošku rýže. Syrové maso. Jak se dá kopat kobl, nevíme. A tam jsou další ovečky. Takže jestli se tady dělá postel klasickým způsobem, tak si už budeme moct udělat postel, protože budeme mít i dost vlny. Se podíváme. Bet. Jop. Ne, to si děláš říct, že to chce kreosot wood block. No, to mě... A furnejska, jak se dělá furnejs teda? Abych si mohl to masíčko taky... Jo, to se sušejí ty... To se sušejí ty cihly. To se suší klej. No, takže my si budeme muset opravdu udělat... My bychom potřebovali motiku. V první řadě bychom potřebovali motiku nebo koton. Koton. Protože... My potřebujeme udělat si ten chytač, nebo já nevím, jak to nazvat. To skákání taky asi není moc dobrý, no ale... Ovečko, pojď, umřeš. Ale tady jahůdka, nebo co to je, to není, to je kafe. Je to kafe, dáme si kafe.
Tak, porozhlídneme se, hele, jsou tady i krabičky. Co je tohle? Root. On chce, aby to byl old root. Tak zjistíme, jestli je to normálně. A to se dá jíst? Nevím. Nevím. Takže hele, krabičky, máme tady i lávu. Já si teda, ono to je 75 metrů, to bych mohl najít. Láva. Stůj, krávo. Co? Nevím, jestli bude nějak hodit do začátku, ale... Zvířátka tady jsou, ale... Co je tamhle to? To je... Jsou keříky? Ježišmarja. Půjdem se podívat, tady mám zase ty jahody, nebo co to je. Berry bush. Tak to není asi jahoda. Netuším, co by to mohlo být. A tam je to určitě jako keřík. Mrkneme tam. Ale chtěl by to cotton. Potřebuji pavučiny, hodně pavučin. Hodně pavučin. Tak všechno, co vypadá jako jídlo, bereme. Neběhej, houbosáku. Jo, jsou to keříky. Takže ty poberem. Co to tamhle je za stromy? Wow, wow. Tak, to si vezmeme k baráku, ať máme co zobat. Trošku toho tady necháme. Tak hele, kravička, prasátko. Jídla bude dost, ale nemáme pec. To je ten problém. Budeme muset nějakým způsobem nachytat pavouky, nebo teda nachytat pavouky, zabít pavouky. Nebo najít... Protože já mám sazenice toho kotonu, že jo, ale nemůžu ho zasadit, protože nemám motiku, ale motiku nemůžu udělat, protože nemám... Počkej. Mám. Já už můžu udělat motiku. Takže lidi, jdeme sázet. Jdeme sázet. Sázet. Hele, a flaxseed mi dává stringy, ale já slyším zomboně. Zombíku, kde jsi? Zombie. Prdím na tebe, zombie. Já vlastně už mám dřevo, já jsem zase počítal s tím, že nemám dřevo. Takže rychle domů, rychle pomalu. Ať nám to neubírá hunger. Pojď, kravičko. Hop. Šup. No, jsem mrtvá, no. Sorry. Sorry, kámo. Bývalej. Je, zase běžím do psířiti. Co to je? Se tady směje nějaká víčka, nebo co to je? No to se to smálo. Víčka se nesměje, ale asi. Tohle byl takový potutelný zasmání. Tak, já si to tady trošku... Ježíš, musím... Jak to tady máme s tou vodou?
Blbě. Tak to jsem nechtěl. Tohle sem, tohle sem. Odsaď můžeme běhat. Tak, my si tady uděláme takhle zábranu. A pak nějak tady hliněný barák, ale to už jsem dlouho neměl, hliněný barák. Ale první řadě rychle, rychle, rychle motiku. Aha. Dobrý, takže motika nejde. Ale motika asi nepůjde z tohohle. Motika možná půjde z tohohle. Taky ne, jo, takže ono prostě... Hoje, abych udělal motiku dřevěnou. Tak budu potřebovat Wildwood Planks, jo, a kde mám vzít Wildwood? Wildwood, no tak to je super, nemám Wildwood. Takže... Tohle taky nerosto. Ty vole, to je hrozný. Člověk neví. Ale já mám ty woven kotony, on mi tady dal vlastně chili, takže... Já je použiju. Prostě budu sráb a použiju to, protože... Jinak se nehneme dál, takže rychle koukneme do knížky. Jo, to opět, kam jsem se hodil ty kříky, ty si tady rychle někde vysadím. Kříky dám zatím. Jo, tady je dírka. To si děláš kozy! Jeden creepří. Říky si vidíme tady nahoru zatím. Flower child, jo. Akorát mě mrzí, že zase začíná být tma. Tohle to video já budu nahrávat tak 5 hodin, vole, protože já než něco stačím udělat, tak je tma jak vřití, vole, torčky nemám. Ach jo, ty vole. Nedal nám tady torčku nějakou. Nedal. Uhlí, nedal. Survival is generator, dal. K čemu nám je? K ničemu, protože určitě nebude svítit. Ano, a já jsem v pytli, protože už nevidím. Protože už nevidím nic. Tak den nám začíná, takže zase rychle využít situace. Tak, my budeme potřebovat toto síto. Potom budeme potřebovat, nakoukneme rychle do knížky, kde mám tu knížku, tady. Strainer Basse. Strainer Basse. Čestku. Chybí i tyčky. Tyčky a budem pršu plejty, ale to nebude problém. Protože, počkej, můžu aspoň dělat.
Můžu z těch dřev dělat už klasicky. Ale tyčky, můžu tyčky už dělat ze dřeva. To je super. Další věc je... Já nevím, jestli tohle to se dá použít. Jako... Jo. Taky jako pavučiny. Takže... To jenom proto, že jak jsem si vzal dárek od Chiliho, tak nechci říct, že ho nepotřebuju, ale kdybych to dokázal už bez toho. To je jedna věc, co jsem to chtěl. Jo, tu tyčku, tyčku mám. Pršu plejty. Což uděláme tady z kůry. Jestli se nemýlím, kůro, kam si skočila, ty to je tam takový obrázků, že tady je kůra. Máme pršu plate a teoreticky... Tady mi chybí jedna kůže. Tady mi chybí dřevo. Jo, takže já si musím vzít ty pršu plejty. Teda pršu plejty. Kůru. Děláme pršu plejty. Hlíněnou čestku. Já si vyházím tady. Už mám i ten old route, tak já si udělám i to spavnovací místo. Jestli to teda půjde. Tak kde ty mám čestku? Jo, já jsem si nevytvořil. Čestku. Tak, to máme. A teď bychom to měli údajně dát dva bloky pod vodu. Což by znamenalo třeba někde tady. Já to dám ta, teda až sem. A na to dáme to síto. Tak. A už nám to, nechci říct kope, ale těží nějaký věci. Potřebujeme teda klej. Klej, aby jsme si mohli vytvořit pec, furnejsko, aby jsme mohli péct masíčko. Tak, další věc, co jsem chtěl udělat, je tohleto. To se chytnem. Kouknem do chytré knížky. Čtyři hlíny a doprostřed to maso. Nebo nevím, co to je. Jestli to je maso. Sem, sem. Respawn obelisk. Tak, kam si ho dáme? Tady jsem si dal pěkně blbě tu hlínu. Já si myslím, že když se respawneme tady, jestli to teda tak funguje, netuším, vyzkoušíme, uvidíme. A jestli ho mám dát do země, taky nevím, a tak ho dáme do země. Spawn point set. Takže asi jo. Já půjdu pryč. A v té knížce je tuším i příkaz. Počkej, tak asi tam ale musím zadat asi home, i spíš ne. Nebo jak to je, sakra. Set home a home man. Takže tečko, lomeno, ft, b, set home, jedna, enter. Když půjdu pryč. Když půjdu pryč a dám T, lomeno, FTB,
Máme jedna. Jo. Tak se spavnu. Tak se spavnu sem. Slyšel jsem tam teda zombáka. Já se tam musím udělat vyskakovací místečko. Z hlíny asi schody udělat nepůjdou, že jo? Ne. Ale mohli mít udělat ze dřeva. Prozatímně. Ano. Si tady dáme takhle. Takhle schody. Už máme klej, máme první cihlu. Máme první cihlu. Takže já si tady ještě odkupu. Ježiš, tyhle, to je nějaká ultra mega super triple rychlá lopata. Takhle si to odkopeme. Takhle si to odkopeme, vezmeme tu hlínu. A takhle zaházíme. Náš hliněný baráček. Tohle nám je pryč. Máme tam takhle tu hlínu. My si totiž... My si totiž uděláme ještě ty klacky na to sušení. Já nevím teď, jak se jmenujou. Ale to se dočteme v chytré knížce. Že spavnovací máme. Tohle to máme. Drying Rack se to jmenuje. Takže Drying Rack. Tak jinak, když to nemám psát takhle, píšeme Rack. Rack, Rack, Rack. Jo, tam jsou dvě i. D, R, A, I, ne. Tak co já píšu za blbosti, tak ty vole, neumím psát nebo co? Jo, aha. Tak teď už to napíšu snad správně. Ano, toto potřebuju. To jsou tři, ale oukový slaby. Já to vyzkouším. Ježišmarja Josefe. Já to vyzkouším, jestli to půjde z jiného dřeva, ale moc tomu nevěřím. Kolik máme hodin? To nikdo neví. Ty vole, zase tma, je tohle možný? Jak dlouhej je tady ten den, ty vole, 3 minuty? Bože. Jako tohle, ne, tohle ne. Počkej, mi pad vlastně sapling oukůrovej. Tak já ho ještě snad ho ještě stačí do pokrný ohrany zasadit. Oak sapling, ty půjdeš sem. A k tebe zasadím rychle tady. A vyrost mi. Pojď, že mi tady vyrosteš, že mi nebudeš, že to nebude něčemu vadit. Já se musím zase opět rychle zakopat, protože jinak by jsem určitě zemřel. Tak tady
tady by nic projít nemělo, ale ještě to takhle zabedníme. Takhle to zabedníme. Tak, zatím dobrou noc. Tak, světlo je. Rychle do práce. Ať. Máme. Tak, strom neroste. Což je teda škoda, tak já tady dokosím aspoň tenhle ten strom, když je nějaký naseklej. No, chtěl by to buď skeletona. Ale tady máme. Oakwood. Takže rychle s ním domů. Rychle domů. Děláme si z toho plaňky. Z plaňek si uděláme slaby. A ze slabu si uděláme, jo, aha, takhle málo to dává, jo. Tak jinak, musíme se tady zase odložit nějaké věci. Tak, otravuje mě tady kočka, že brá po mně jídlo. To je vždycky na 3 cihly, že jo? Chce, ale nemám. Nemám to. Takže to tady... Doufám, že to bude viset na té hlíně. Tak, chtěl bych se v dnešním díle... ...dostat k té motyčce. Když se dostanu k motyčce, budu spokojený. Hliněný baráček, ty vole, kdy jsem naposledy měl hliněný barák? Ví to někdo? Sklídnete někdo všechny díly? A řeknete mi, kdy jsem měl hliněný barák? Asi ne, co? Ještě dva, jedna, a to hodím nad vchod. Tak, podíváme se. Jestli už tam máme flint, ale máme flint, takže motika bude super, super. Ale nemám tady žádnej, jo, mám tady klej. Klej si dáme rovnou sušit. Tohle děláme teda kvůli peci. Tohle to uschne, bude z toho cihla. Ale my si teď skraftíme ty flinty. Tuším, že takhle. Tak a já nemám krumpáč a motiku. Takže motika bude první. Máme motičku. A na krumpáč nám nevystačilo, ale hlavně, že máme tu motiku. My to půjdeme tady trošku upravit. Co jsem měl nechat. Tady teďka naházíme hlínečku. A zasadíme... To půjde. Tak, došla nám hlína, což je teda špatné, takže půjdeme někam kopnout hlínu. Kopneme tady.
Ender Lily, jo. Tak to je super. No ono to super být může, ale ono to třeba na hlině neporoste, nebo to nikde sadím. Ale třeba taky jo, to nikdo neví. No uvidíme, uvidíme. Tak jsem hladný, takže rychle napapat tady. Ty vole, já to maso, který jsem nachytal, nebo pozabíjel ty zvířata, tak za chvilku budu mít sežraný, ty vole. Neupečený. Tak si tady uděláme to, doděláme to pole. Uděláme pole, vole, hej. Teď nám začíná pršeti do toho. Tady vykopeme píseček. Už to bude, lidičky, už to bude. Teď jsem si to pokakal tady celý, takhle, takhle, takhle. To zaházíme hlínou. Tak ještě tady. A můžeme sázet. Můžeme sázet. Tak kdybyste teď slyšeli něco vrčet, tak tady ke mně přišla kočka. A bude teď tady přijít, za to, že jsem jí dal kus párku. A budeme tady otravovat. Šupka jedna. Dej tu kandel dolů, ať můžu hrát. Lehni si, šmaria. Tak, je to tady. Tu je zase slunce, slunce už ani není vidět. Takže v rychlosti to vykopeme, to máme, teďka mám tady něco na zasázení. Koton, ano. Dáme tady potom třeba, já to zatím udělám cikcak. Potom až budu to mít větší tady, tak určitě udělám políčka, aby to vypadalo k světu. Tak tady mám barley, jde zasadit barley, jde, sice nevím k čemu je. Tak něčem určitě bude, ale máme tady cihle. Takže to znamená, že máme první brick. Tak, už se pomalu blížím i k píčce. Jo, už to nemám zase kam dávat, takže vyházíme všechno, co zase nepotřebujeme. V tuto chvíli, hele, nějakého červíka máme. To je asi ten červík, který hnojí tu půdu, ne? Rýže. Coffee seeds, ještě mám nějaký sýry. Kanola. Bramboro, kde tě mám? Bramboru zasadíme. Jestli bude zasadit. Brambůrka. Na tom ještě plejsnu ty červy. To jsem plejs ale pěkně blbě. A to je jedno. Jdeme sázet, koton. Půjde sem. Teď slyším zombíka, teď mi tam něco skočilo. On má i brnění. Flax dáme třeba sem. Kafe dáme sem. Teď zabijeme zombího. Umři, zombíku. Umři. Ty vole. Další. Zombie je mrtvý. Rychle zasázet. Zasázet kytky. Ještě něco máme na sázení. Jo, barley. Ten mám tamhle. A koton. Ještě další. Dáme sem. No a to je všechno.
To je všechno, já už teda jenom zabiju, nebo zkusím tady zasadit i tu enderperlu. No, tak to jsem si dal pěkně blbě. Na zombíka prdím. Já se teď tady půjdu zakopat, zase začíná tma, takže rychle... Rychle se zakopeme. Jak to tady máme? Takhle, takhle, takhle. Takhle, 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 takhle. A já se s váma v úplné tmě rozloučím. Budu čekat na nějakou vaši reakci, na nějaké vaše komentáře. Může být i like, pokud se vám tohleto video líbilo. A já se budu těšit u dalšího dílu zase s váma. Čau, čau.